I takové dny jsou, že rána za ranou zas právě tebe najde a málo tomu dojde, že padáš únavou. Zas připadáš si sám. Pár přátel stačí mít, co u něj zabuzí. A nepřestanou dát, když nemáš kus se smát. Jen na přisám stan a rvát se nepřestan. Když někdy stačí říct, jen dál se snad, ty dát to má. Takové jsou. Boží, trafla přidá, až ta boží střídá, až padá šunavá. Benefiční koncert, koncert pro naději vzniknul v době, nebo ten nápad vzniknul v době, kdy jsme ještě netušili, jestli naše sociálně terapeutická dílna přežije díky podfinancování ze státního rozpočtu, takže byl to jeden ze záchranných kroků, který jsme se odhodlali podniknout a vyzvali jsme některé umělce, Alžbětu Kolečkářovou, která dneska přijela zaspívat, Hosband a taky naši klienti. Klienti společně s nimi zaspívali. Umělci vystupovali samozřejmě bez nároku za honorář, za to jim hrozně moc děkuju. A děkuju taky o Trokovické besedě, která nám vyšla nesmírně vstříc a velmi nám pomohla. Byli velmi trpěliví, velmi se nám věnovali. Zkus kůži z mýho těla chvíli stát.
musím zamknout a jít, na dech mít klid a z těla si tvůj dech smít. Jak s tím žít? Jak s tím žít? Jsem já, jen já, tvá vůle zlá, to cítím. V podstatě město Otrokovice, jak už jsem tady dneska zmínil a poděkoval jsem, tak město Otrokovice, zastupitelstvo se rozhodlo města Otrokovice, že nás zachrání, čili nás skutečně zachránilo. Ty finanční prostředky umožní Otrokovické naději, respektive kavárně Kafe Naděje a keramickému textilnímu ateliéru, aby fungovaly po celý rok 2012 a aby poskytovaly služby lidem se zdravotním postižením. Takže ty služby jsou skutečně zachráněny. No a my teď podnikáme řadu kroků k tomu, abychom tu situaci vyřešili i už s ohledem na rok příští. To znamená, že se snažíme prostřednictvím zastřešujících organizací, prostřednictvím komunikace s krajem a i s Ministerstvem práce a sociálních věcí docílit toho, aby se obdobná situace v příštím roce neopakovala. Moje inspirace vychází, snad cestu za super.
Otrokovická naděje, já vidím přínos Otrokovické naděje jakoby v takových dvou oblastech. Ta první zásadní klíčová je poskytování sociálních služeb lidem, kteří jsou zdravotně postižení, mají mentální kombinované postižení, mnohdy velmi těžké a složité postižení. A my umožňujeme těm lidem, aby žili svůj život kvalitně, aby ho žili podle svých představ, staráme se o ně, některým pomáháme velmi a je to o péči pracovníků v sociálních službách, zdravotníků, o multidisciplinární péči a některým pomáháme v tom, aby se osamostatnili těm, kteří jsou méně postižení. To znamená, aby se učili o sebe postarat, aby se naučili fungovat s to největší mírou samostatnosti. No a to je náš největší úkol. V současné době poskytujeme služby v Otrokovicích více než 70 lidem se zdravotním postižením. No a ten náš velký druhý úkol je docílit toho, aby se naděje stala součástí občanské komunity v Otrokovicích. My hodně si vážíme toho, že k nám každý rok přijdou stovky lidí, občanů Otrokovic, na akce, které děláme. Konec konců taky, že přišli sem, podpořili nás v rámci takového koncertu. My sami se účastníme řady akcí ve městě. Kavárna, tréninková kavárna Café Naděje, tak to je prostor, kde se my potkáváme s veřejností a kde jakoby dochází k průniku generací a zbližování světu lidí se zdravotním postižením i zdravých lidí. Takže naším úkolem je jakoby tyto světy spojovat a hrozně moc chceme být součástí otrokovické společnosti. Hodně na to klademe akcent a myslím, že se nám to daří. Kolik je smutné, když šrachy černé jdou, lidem na hlavu, smutnou nápadou. Nám slyšel tím, který velkou pravdu měl, začal vzpomenět, každý zapomněl. Oh,
Ze své zkušenosti můžu říct, že nebo mám ten pocit, že to je, že ta situace je rok od roku lepší. Já usuzuju z toho, že rok od roku k nám chodí víc a víc lidí, že se u nás zastavují, že se u nás zajímají, že čím dál tím víc lidí chodí do kavárny a my taky teďka se hodně snažíme třeba oslovovat i školy a dělat speciální programy pro školy, aby už malé děti měly přirozený kontakt s lidmi se zdravotním postižením a aby se na ně zvykali a aby byli připraveni na setkání s lidmi se zdravotním postižením. Takže já myslím, že ta situace i v minulých letech byla velmi dobrá, ale mám pocit, že se neustále zlepšuje, mám z toho velkou radost. Srdce spálil na uhel, tak byl bych šťastný, že jsem lásku měl a mám. Ač ráno sám jsem v dálce, tvá hořkostná je hra. Na mráčky píšu palcem to, co dávno, dávno znám. Stokrát chválím čas, kdy pálí do tvých řas. Každý záhyb tvůj i hlas já znám. Čus.